This is a goal. Čuskundus, dámy a pánové, vítá vás Peťanu dnešního nového videa. A dneska si dáme takovou malou duchařinku. Řekl jsem si, že teďka hluboká noc, za chvilku bude jedna hodina v noci, tak jsem si pověděl, že by jsem zkusil natočit reakci na nějaké duchařské video, které jsem našel tady na YouTube. Co ty na to? Máš na to koule se na to podívat se mnou, nebo ne? Best Ghost Footage. Má to 2 minuty a 45 sekund. Brrr! Berte to do mě. Tired of this. Get out of my house. No do prdele, to je pěkný brajgl. Kvalitní brajgl, že i policajti tam zvoní v pozadí. Sonací poltergeisti pojebaní. Dělají bordel po baráku, ty kurvy jsem slyšel. Jezus Christo. A opatrně to zavři, ty šuli, ne? Tak to běž pěkně do prdele. Ježišmarja, jaká poletucha. Jo, toto vypadá úplně reálně, dámy a páni, úplně ten paranormal activity filter, vole, vůbec nejde poznat, jakože, víš co. Pak je to schválně rozčárované. No to zase tak moc neděsí teda, nebo aspoň mě ne. Jo, dobré fintičky umíte, vole. Ježišmarja. Hotovo. Dobrý stín se tam prohnal, nebo co to bylo, vypadalo to spíš jak nějaký, no, nějaký šušeň. Ty pičo. Spider-Man? O, a kurva, už spí. Dobrý Spider-Man. Co je toto zase za psycha, vole? Dívej se. No? Duchové, radí už, že máš umývat nádoby, jinak ti to bude poletovat po celé kuchyni, ty šoure. To bude pod kolenky má, nebo co to má, vole, na sobě, to je kluk nebo holka. No vypadá to spíš jak hadrový panák. To je fakt hadrový panák. To nemá ani prsty, ty vole. Já jsem se chtěl trošku jako bát teďka v noci, ale... Zatím nic moc teda. No je rozklepané, kámo. Troll je ve sklepení. Ježíš Kriste. Lego City. Dobrá skládačka. To by se neposkládala ani já. Dobrý Tetris, ty vole. Ty duchové umíjí dobře skládat, vole. Tetris bych řekl. Kurva, ti jsou zkušení, nedívej se na to, to je precizně poskládané, tak by to neposkládal nikdo. No signál. Tak dámy a páni, konec videa. Já jsem se teda moc nevylekal, ještě tam zkusím najít něco podobného a uvidíme. Bohužel žádnou kvalitní duchařinku jsem nenašel, ale našel jsem Most Shocking Pop-Up Jumpscare Scary Video Compilation Ever All The Time. 10 000 zhlédnutí. Dobře. Budu ti věřit. No ale ne, to už vypadá kvalitně. Jo, OK, tohle už bylo kvalitní. Co to je za bordel? Už se tam cosi mihlo. Opravdu děsivé. Kreténi zasraní, ty vole. Magoři. Že to neuteče, ty veveričky, dívej na to, Chiba Dale. No, kukaj na veveričku. To je to veverka.
Jste se měl jako leknout, nebo co? No toto znám. Toto když jsem viděl poprvé, to mě bylo, nevím kolik, tak 8 roků. A měl jsem z toho trauma ještě týden, ty vole. Tak nic, dámy a páni, trošku jsme se vylekali, když původně jsem chtěl točit jenom, podívat se jenom na nějaké duchařské videa, ale moc mě toho nevyděsilo, nic podobného dobrého jsem nenašel, tak jsme si dali aspoň ty jumpscary. Já se s vámi loučím, pokud se vám videjko líbilo, trošku jste si nastrali do kalhotek, ujebte lajčík, já se s vámi loučím a čusáček.